Hello there, tady Hreslar z Tamer.cz a vidíte tady něco, co hodně youtuberů a celkově influencerů vám neukáže. Vítejte v YouTube studio. Napadla mě taková věc, že se třeba každý půl rok podíváme na statistiky kanálu, jak se mu celkově vede. Můžete zde vidět, proč je poslední video za posledních 5 hodin ho viděli 2 lidi. A nejpopulárnější je vidět Minecraft, což jsem se docela udivil, na Minecraft. Což zde máte samotný obsah, na tom jsou tady analýzy, do toho se budeme později. Ale co? Proč tohle dělám? Je jednoduchý důvod. A to, abyste viděli, že ta práce, kterou já tady dělám na tom kanále, není nic jednoduchého. Není prostě jednoduchý připravit video. Což já se tady rozeberu ještě třetí části. Teda tak. A to jsou, jak se dělají vůbec, jak vůbec dělám náhledovky na video. Což je taková novinka. Mám teďka tady nový styl náhledovek, jak jste se mohli všimnout. Třeba Kerbal, ta se povedla. Nebo u Minecraftu. Kerbal to je taková obyčejná. Nebo Arma. Ta je pěkná. No, tady vidíte, název videa, status, bo omezení, viditelnost, omezení, datum, zhlédnutí, komentáře, lajky, dislajky. A zase tady večer, já natáčím auto z Jivu, úžasný. Chceš, že pokud mě mluvit, já se tam napil. A doufám, že se tady neobjeví komentář typu, mám takovou chuť olíznout čelo. Ano? Zpáváme se tedy do komentářů. Bez reakce. Omlouvám se, ale za chuť. Olíznout to čelo nevím. Mám na to nutkání. Nemám tucha, kdo je tehle člověk. Ale už pěknou dobu mě dává zajímavý komentáře. Potom jsou samozřejmě ty anglický komentáře, protože Darth Vader Intercessor Engine Failure je stále oblíbené video. Nechápu proč. Krátká pičovina, má to 21 000 zhlédnutí. Samozřejmě jsem stále vedou. 510 lajků k 15 dislajků, 273 lajků k 3 dislajkům, 506 k 5, 65 k 0, protože všichni jsou nadskoro, 30 k 1, vánoční oběd. A potom jsou samozřejmě shorty, který samozřejmě svých zhlídnutí je nepochopitelná, protože lidi mají rádi shorty. Ale nám nejde o zhlídnutí. Mně nejde o zhlédnutí. Což, jako samozřejmě, jsou tady videa, které mají nula zhlédnutí, protože ještě nebyly vydaný. A nebo jsou spíš soukromí. Třeba jako celá série z The Sims 4. Což je strašná škoda, že vás to nebaví. A nebo když se pojďme úplně na první video, 84 zhlédnutí, 2 komentáře, 7 lajků, 3 dislajky. Naše první intro. Které, když takhle pauznu hudbu. Kde jsem použil, mám pocit znělku Federace ze Star Wars. Jo, remix. Tohle je klasika už dneska, to si všichni pamatujete. To je rok 2020. Den potom se vyšlo, vidíte na Game Room. A hnedka první video, Space Engineers. Subnautica. Potom na Space Explorer, Minecraft, wow. Subnautica, Minecraft, Medieval Community. Subnautica.
Assassin's Creed. Subnautica, Subnautica, Subnautica. KCD bylo na Epiku zdarma. Fank, Transport Tycoon, 550 subs, Arma, Kerbal, Tark, tohle je skvělý video. Dodnes je tam jediný z historicky už použil, protože tu full desmazali, je, což takhle dáte, je sporák. A nebo rozpor filmové trilogie, jak věci čtyřka, jednička, dvojku se nemám rozpracovanou, mimochodem už asi rok. Ale o tom teďka tady nechci mluvit. Půjdeme to rychle do analýzy. A za posledních, dáme si to za poslední týden. Nám přibyli dva odběratele za týden, což je what? Ne, přišli 14. 12. Jo, jeden. A 8. Zhlédnutí 99, 83, 84, 87. A do posledních hodin, z hodina, to pokrval. Minecraft, jasně, tohle je pěkný. A já se teda spíš za ten měsíc. Což za měsíc teda nejpopulárnější zobrazení bylo 138 krát zhlédnutí, bylo 138 zhlédnutí na Space Engineers, OK. Tady byl mega stream, který má 100 zhlédnutí, to je vlastně pravda. Za ten já jsem rád, že to bylo hodně velký. No tak ne, no, 15, vole, 16. Protože stále nejsledovanější stream je z Minecraftu 60, ty vole. Prasili si stream z Bulharska. A bože, autorská práva, když jsem to nic nepoušel. A hlavně tam nešel zvuk, tam byl spíš jen, že žiju. Potvrdý obsah, což je podrobně vypsaný. Armáda Ruské federace, co? Zobrazení. Nadprůměr. Jasně, no. Aha. No, 1000 nových zhlédnutí. Nejlepší písnička s tím stojí 112 zhlédnutí za měsíc. Vyhledávání přes YouTube 83%. Parada. No a potom přijdem do publika a tam už to přijde smutný. Unikátní diváci 2000. Odběratelé 2. Tady lidi začali dávat deodběry, protože byl mega stream, nechám proč. Kdy jsou vaši YouTube? Nejvíc jsou v neděli mezi, ne, sobotu neděli mezi 17. a 19. hodinou. Ale tohleto mě strápí. Když se podíváte, ten počet od, neodběratelů, ale odběratelů, to je strašný. A kdo je za diváků, který nejsou přihlášení k odběru kanálu, sledování videa, nebo jsou odhlášení z YouTube? Když já se dám tady zobrazit více a podíváme se, tak samozřejmě nejvíc lidí jsou strašný procenta těch, co sledují ty videa, co mají 20 000 lidí a nedaj ten odběr, nedaj ho. Muži, ženy, 18 až 24, 25 až 34, potom jsou tady země. Tak samozřejmě nejvíc populární jsme u nás. Česko, Spojené státy, Spojené království, Nový Zéland. A když se za celou dobu, tak dokonce nás sledují i na Ukrajině. Hezky. Jižní Korea, Španělsko, Saúdská Arábie, Mexiko, Nigeria. To je svár. Nebudu povzít Slovenia, Alžírsko, Německo. Nejvíc hlednutí je 44 tisíc z Česka, jej. 10 tisíc z Ameriky, to jsou ty videa v angličtině ze Star Wars. A já, když si ještě takhle kliknu váš kanál, tak se tady na intro, kde já si dám informace, jak vidíte, že jsme přesali 100 tisíc hlednutí, to je krásný. A tady v kartě komunita jsou novinky. Jsou novinky. A tady jsou playlisty samozřejmě.
živě, shorts, videa. No, a takhle. Ještě jsem vám chtěl ukázat tohleto. Zdobrčit. Kde to mám? 4? Jo. Tady si dělám náhledovky. Abyste mysleli, že si většinu náhledovky dělám sám, ano. Dělám si je sám, ale používám díky tomu, že mám Streamlabs Premium, tak mám možnost používat jejich titly. Já si vyberu předdefinovaný ten. A tohle je pěkný. Tady dám customize. Pardon, židle vrdla. Pokud jsme se dívali, co to bylo. No, tady dáme select background. Já tady vyberu třeba něco obyčejného. Třeba tady Skyrim, který jsem čekal, že bude mít strašně zlídnutí, neměl, zklamal mě. Tak, takhle to vypadá pěkně a tady dáme třeba Skyrim. Sakra. Skyrim. Třeba. Nic jiného mě nenapadlo. Ale. Sakra. To je hezky, že se s tím dá pohybovat, tomu se teda nemůj. Skyrim, epizode 2, tvojí zadek. No, a teďka jenom nevyletám mail. Ale, ten je taková blbovina, abyste viděli, jak teda... A skutečně si fakt... To není jednoduchý. A si říkáte, má to pro tebe smysl? Natáčet pořád ty videa. Jestli to má pro mě smysl natáčet videa? Moje jednoduchá odpověď je ano. Důvod? Baví mě to. Baví mě to. To je věc číslo 1. Věc číslo 2. Dostanu se k zajímavým lidem. Oni se dostanou ke mně. Můžu dělat různé spolupráce a la Minecraft servery a td. A co je hlavní? Mám komunitu, s kterou se můžu bavit. Sice jste minimálně aktivní v komentářích, což mi zase tak jako nevadí. Aspoň se o to nemusím starat. Ale mohli byste trošku psát, trošku byste mohli. A když se tady podíváte na telefonu, na YouTube tady píše, máte teďka dohromady 485 videí na 454 odběratelů. Si říkáte, ty jsi magor, máš 500 videí a 500 odběratelů. Tak málo? Jo, je to málo. Já vám ukážu tady důkaz. 450 odběratelů. A 400 jsme přetáhli teprve tehle rok. Jo? Za 3 roky. Za 3 roky existence kanálu Dáme hru. To vám tam klidně vrátím. Klidně vrátil, abyste viděli, že tento kanál existuje pouze 3 roky. 1.1.2020. Je to tady pod webkou. A já nechápu to, že stále nejsme na hranici třeba 1000 nebo 2000. Nechápu ten důvod. Pokud ho víte, napište mi ho do komentářů. Ty spolupráce s Gaijinem se mi nedopadnou, protože už to zase posunuli z 500 na nějakých, no kolik jsem tam dal? Ze 300, no tak oni to posunuli, ono to bylo na nějakých 500-700. A teď to je na 1200. Takže k tomu asi nedostanu. To stejný Wargaming, ty chtějí teďka 4000 odběratelů. Nádherný. Takže k čemu já to využiju? To, že já se tady snažím. Důvod, abyste pochopili důvod, proč říkal Dáme hru původní, bylo natáčení War Thunder. Byl čistě založený na War Thunder a na Star Wars tématiku.
Myslím, starý dáme hru z roku 2017 do roku 2020. Což je taky 3 roky. Chápete to? A mě ho zrušil YouTube jen tak. Samozřejmě to mohl kamarád, který začal být opilý na akci silvestrovské, dát bordel. Pouštět tam hudbu, pouštět rasistické vtipy. Já jsem ho bohužel nestihl rychle vyhodit. A hlavně jsem si to neuvědomil. Takže jo. Takže pokud vás tohle video zaujalo a chtěl byste něco podobného, není problém. Já děkuji, že jste sledovali a my se uvidíme u dalšího videa.